Hostem exportního zrcadla je dnes pan Ivan Kameník, ředitel zahraniční kanceláře agentury Czech Trade v indickém Bengaluru. Budeme si povídat o podnikatelském inkubátoru, který má právě v tomhle městě pomoci českým firmám při rozjezdu na tamním trhu. Pane Kameníku, dobrý den. Dobrý den. Můžete nám úvodem představit inkubátor, proč vlastně vznikl, jaký je jeho smysl? Podnikání a export na vzdálenější trhy přináší celou řadu překážek a komplexních byrokratických postupů. Přesto mnohé vzdálenější trhy jsou pro české firmy velkou výzvou a velkým potenciálem, protože tyto trhy významně rostou. My jsme se rozhodli právě takovým firmám, které usilují o vzdálenější trhy, různým způsobem pomáhat. Jednou z těchto forem je vybudování českého exportního a investičního inkubátoru v Bengaluru. Pokud vím, a už jsem to i zmiňoval, ten inkubátor má českým firmám pomoci v těch, dá se říct, kritičtějších chvílích při rozjezdu na tamním trhu. Co přesně to znamená? Jak přesně jim pomáhá? My nejenom, že poskytujeme kancelářské prostory pro firmy, české exportéry a investory, ale především chceme je uvést do podnikatelského prostředí v Indii, což představuje jejich přítomnost a naši následnou pomoc především z pohledu flexibilních potřeb. Využíváme přítomnosti naší zahraniční kanceláře a našeho personálu plus zázemí, které firmám poskytneme. Slibujeme si od toho především to, že firmy budou na místním trhu působit, nebudou svůj obchod dělat takzvaně na dálku. Pojďme si tedy říci blíže, co přesně, nebo s čím přesně oni mohou počítat. Jaké služby jim nabídnete? Ano, tak firmy musí, které budou vybrány do inkubátoru, který mimochodem má kapacitu pro 5 firm, s tím, že každá firma může obsadit 1 až 2 pracovní pozice. Poskytujeme také zázemí, včetně techniky a jednacího sálu. Náš inkubátor, tyto prostory jsou umístěny v objektu honorárního konzulátu České republiky ve státě Karnataka, o čehož si slibujeme, že máme i takzvaně za sebou i českou ambasádu a naše ministerstvo průmyslu a obchodu. V podstatě toho inkubátoru je poskytování i poradenských služeb agentury Czech Trade, dále tlumočení, zajišťování dopravy, pomoc s vyhledáním ubytování, vyhledání obchodních partnerů a připravit tak firmy na jejich rozhodnutí, zda v Indii zůstanou a založí pobočku nebo trh opustí. Vy jste říkal, že se tam mohou dostat firmy, které jsou vybrány. To znamená, že ty firmy na začátku musí splnit nějaká kritéria, nebo podle čeho je vybíráte? Hlavním kritériem je, že musí být firma česká. Může působit na našich prostorech prostřednictvím českého delegáta anebo také místního lokálního zaměstnance. Ten výběr není nějak sofistikovaný. V podstatě probíhá nějakou diskusí v naší agentuře a vyhodnocením vhodnosti firmy ucházet se o to místo, protože nechceme plýtvat prostředky a děláme pro firmu malý test proveditelnosti jejich zahraničního podnikatelského plánu. Je možné říct, aby si představitelé těch firm dokázali udělat představu, pokud jde o náklady? Nakolik je to působení v inkubátoru vyjde, jestli si to budou moci dovolit, nebo tohle jsou věci, které řešíte už předem? Řešíme to samozřejmě předem a je to předmětem těch diskuzí. My samozřejmě ten výběr neprovádíme jenom pouze jedním setkáním, ale s firmou provádíme
několika měsíční jakýsi pohovor nebo vyhodnocování jejich připravenosti na zahraniční trh. Ten inkubátor není určitě určen pro začínající exportéry. A to ani vůbec Indie, protože indický trh je velmi složitý a je to připraveno, koncipováno především pro zkušené exportéry, kteří s velkou pravděpodobností na indickém trhu chtějí zůstat. Ten inkubátor vlastně funguje už zhruba 2 roky, pokud mám správné informace. Nově teď ho má agentura CzechTrade pod svojí správou. Co se tím změnilo, pokud jde o fungování inkubátoru? Ano, máte pravdu. My jsme začali už společně s Asociací malých a středních podniků a živnostníků s inkubátorem v roce 2017. Tehdy jsme využili zájmu o český trh a znalosti místního honorárního konzula. Avšak trošku jsme měli problémy s akvizicí českých firem, a tak jsme se rozhodli, že nakonec ten inkubátor bude řídit a manažovat ředitel zahraniční kanceláře v Bengaluru a požádali jsme o prostředky Ministerstvo průmyslu a obchodu k uhrazení pronájmu kancelářských prostor. Jaká je současná situace? Teď tam působí nějaké firmy nebo jak to bude do budoucna? Jaký je zájem mezi českými firmami o to využít služeb inkubátoru? Tou inkubací, pokud to tak můžeme nazvat, prošlo asi 5 firem od roku 2017-18, ale ten proces byl zastaven právě epidemií covidu a lockdownem v Indii. Nicméně v současné době máme na období, na budoucí období, my nabízíme kancelářské prostory zdarma na dobu 6 měsíců a těch budoucích 6 měsíců již máme zadány. Mm-hmm. Kapacita je zaplněná, avšak dnes jednáme s dalšími potenciálními zájemci, kteří by nastoupili po té inkubaci těch stávajících firem. Předpokládám, že délka té inkubace záleží na tom asi, jak se firmě na indickém trhu bude dařit, jestli se jí podaří najít obchodní partnery nebo ne. Čili ta délka asi bude flexibilní, je to tak? Ne, my jsme stanovili nejvyšší mezní termín nebo lhůtu 6 měsíců, protože to vychází z našich zkušeností, kdy firma je schopná si založit vlastní pobočku v průběhu 3-4 měsíců. Takže jsme se rozhodli, že 6 měsíců je optimální období, kdy firma skutečně může získat dostatek informací k tomu, aby si založila firmu a pokračovala a pak si samozřejmě hledala svoje nové prostory a my mohli dát příležitosti i dalším českým podnikatelům. Ale je to tak, že v případě, že se firmě podaří uskutečnit tuhle věc dřív, tak může z té inkubace dříve vystoupit. Nemusí držet těch 6 měsíců. Samozřejmě, my dneska máme spíše větší poptávku po našich prostorech, takže samozřejmě nikoho nemusíme držet. Není to vázáno na naplnění všech 6 měsíců. Pokud jde o ty náklady, o kterých jsme už mluvili, je možné říct nějaké konkrétní číslo nebo plus minus, aby si firmy dokázaly udělat představu? Je třeba si uvědomit, že indický trh je složitý a orientace v něm taky není jednoduchá. My proto chceme snížit náklady, které v Indii firma musí očekávat. Pronájem kanceláře je určitě jednou z hlavních složek jejich rozpočtu. Nicméně firmy si musí hradit ubytování pro své zaměstnance a samozřejmě i dopravu a celý svůj pobyt. Ale ten náš přínos poskytnout zdarma kancelář je a zároveň i také jednací místnosti a to zázemí určitě odhadujeme na nějakých 15-20% z těch počátečních nákladů, které firma bude muset vynaložit v průběhu těch 6 měsíců. Pokud vím, tak tenhle inkubátor by se měl stát součástí sítě inkubátorů. Jak jste daleko s tímhletím projektem?
My v současné době agentura Czech Trade vyhlásila přípravu inkubátorů ve 3 zemích. První je samozřejmě Indie, o které se bavíme. Bude následovat Kazachstán a Spojené státy americké. Ale protože v Indii jsme víceméně jedeme, řekl bych, ve stejném vlaku, ale možná s novou lokomotivou, tak začínáme a pouze nás zdržuje skutečná situace s možností vstupu do Indie jako takové pro české podnikatele. Jaká je vlastně hlavní myšlenka vytvoření té sítě inkubátorů? Půjde tam o nějaké sdílené informace, předávání zkušeností, nebo v čem je ta myšlenka hlavní? Nemohu říct, že bychom v budoucnu počítali s tím, že bychom si ty informace nějakým způsobem sofistikovaně sdělovali. Nicméně celý ten koncept vychází právě z indického konceptu, který mimochodem nevznikl jenom ad hoc, ale vznikl na základě požadavků firm, které do Indie jezdily. Firmy se tam potýkaly při svém působení s neúspěchem z toho důvodu, že si nevhodně vybrali nebo vybrali neefektivního partnera nebo ztratili zájem o působení na trhu v důsledku dlouhých byrokratických postupů. A v tomto my právě můžeme pomoct. Umíme najít partnery, máme velké zkušenosti, máme rozsáhlou databázi, máme kontakty jak na vládní úrovni, tak i mezi podnikateli, čehož si nejvíc vážíme, to je z mého pohledu vůbec ta největší naše deviza. Čili jde o to, že ten model toho inkubátoru jako takového podle vás se osvědčil, je to dobrá myšlenka, čili se budou budovat další v jiných zemích, kde je potřeba podnikatelům pomoci s rozjezdem na tamních trzích. Je to tak? Ano, přesně tak. Myslím si, já jsem poskytoval i poradenství ostatním kolegům, kteří budou zakládat inkubátory na základě našich zkušeností, ale principem vůbec těch inkubátorů je i si vzájemně pomáhat mezi firmami a není vůbec od věci, aby si i firmy napříč třeba kontinenty sdělovaly ty informace. Čili ta myšlenka v podstatě je to tak, jak je to v inkubátorech, to běžně funguje, že se využívá i toho, že ty firmy spolu mohou konzultovat různé věci, čímž samozřejmě často vznikají i nápady, které by normálně nevznikly, postupy a tak dále. To je druhá stránka, druhá divize toho celého projektu, že firmy mohou cítit i přítomnost těch druhých, nejenom tu státní pomoc, ale i pomoc těch ostatních a sdělovat si svoje zkušenosti a takzvaně poradit si a předejít různým, řekl bych, spáleninám v průběhu jejich působení. Jinak předpokládám, že pokud by nějaká firma měla zájem o využití služeb inkubátoru, obrátit se asi na kancelář Czech Tradu, ať v Bengaluru nebo na pražskou centrálu. Přesně tak. My firmy mohou kontaktovat mě přímo na naší webové stránce nebo prostřednictvím telefonátu. Nebo jsme zřídili i referenta, který se zabývá akvizicí českých firm do těchto projektů, který působí v sídle agentury Czech Trade. Pane Kameníku, děkuji vám za rozhovor. Děkuji také. Naše další inspirativní rozhovory zaměřené na různá podnikatelská témata si můžete poslechnout na podcastových platformách Spotify, Google Podcast a Apple Podcast. Videoverze rozhovorů pak najdete na YouTube kanálu Business Info a aktivní jsme i na sociálních sítích.